co pro mě je nepřijatelné v tuto chvíli, je to, aby byly jakkoliv posílány na Ukrajinu zbraně. Protože já se prostě domnívám, že zbraně existují proto, aby byly použity ve chvíli, kdy to samozřejmě, protože je nemají a opakovaně brání, proto potřebuje hovořil zbraně, protože je naše zbraně. Jak se má jinak bránit vůči cizí invazi? Má jenom tak stát, sedět, koukat, jak vojáci tam přijedou a nic jako nedělat? Já bych si přála kapitulovat. Já neříkám, že má Ukrajina kapitulovat. Já říkám, že má sednout k tomu jednacímu stolu stejně tak jako Rusko. Já vy říkáte, tak to jsme, že se má teď pardon. Pojďme se podívat na věci realisticky. Jsme v kategorii toho, co bychom si přáli a co můžeme a co nemůžeme. Udělat ten krok zpět, abyste potom z nás vítězili. Paní Konečná, všimla jste si, že Ukrajinci se chtějí bránit a brání? Že se jim nelíbí, že na ně Rusko útočí? Viděla jste a my tam budeme posílat ty zbraně, aby se to dál a dál hrotilo. Promiňte, co by se stalo? Pane Koláři, promiňte, paní Konečná. Paní Konečná, promiňte, co by se stalo podle vás, kdyby Ukrajina nedostala podporu zbraní, ať už od nás nebo od kohokoliv, za této situace, kdy se tam střílí? Teď jsme viděli video, kde postříleli 13 vojáků, kteří se odmítli vzdát. Naprosto nedostatečnou. Pardon. Ty zbraně tam ale přece i my jsme je poslali jako česká vláda. Tam má být mnohem víc, mají tam být protiletadlové systémy, které budou sestřelovat ruské stíhačky, které útočí na ukrajinská města a zabijí ukrajinské civilisty, paní Konečná. Zatím většinově útočili na ukrajinské vojenské cíle a možná na americké zbrojní systémy, které tam byly rozestavěny. Promiňte, zeptám se znovu, co by se podle vás stalo v případě, že by tam žádné dodávky zbraní nepřišly za této situace, kdy tam prostě, ať chceme nebo nechceme, zuří válka. Ti lidé na sebe střílí, to znamená, střílí na sobě obě strany. Myslíte, že když ta jedna bude beze zbraní, že se situace vyřeší? Já znovu opakuji, že si myslím, že velmi rychle by měla Evropská unie z toho, že bude posílat zbraně a zavést ten systém klidně sankční režim, pokud máme pocit, že to něčemu bude. Já nemám dokonce nic proti tomu, aby byl zaveden sankční režim týkající se toho SWIFTu, konec konců. Jako to je věc, která se může stát, ale to, co by měla a měli by chtít evropští diplomaté, tak je to, aby jsme prostě ty dvě strany dostali na nějaké úrovni k jednacímu stolu. A je to cesta, jakékoliv, že tu jednu nevyzbrojíme. Vy tady počítáte s tím, že ta válka bude trvat jako 2-3 měsíce, proboha, to nikdo z nás nemůže chtít a jediné, jak jí zabránit, je prostě ty zbraně nepoužívat a sednout si k tomu jednacímu stolu. A my musíme udělat všechno pro to a vyzvolit všechny cesty k tomu, aby prostě to takto bylo. Můžeme se k tomu. Tady máme, paní Konečná, já nechci být zlý, nechci být útočný, nechci být jízlivý, ale my proti sobě máme naprosto nepředvídatelný stát v čele s úplným šílencem, který teď začal vyhrožovat Finsku a Švédsku, že jestli budou se poohlížet po členství v NATO, tak zažijou něco, co ještě nikdy nezažili. Vladimír Putin vyhrožuje celému světu a vy říkáte, že se nemáme bránit. A jak si chcete rozpoutat jadernou válku? Ne, to chce rozpoutat Putin. Putin vyhrožuje celému světu tím, že pozná něco, co ještě nezakusil. Tak buďte nad ním, tak se chovejte jako inteligentnější politik, který nebude harašit zbraněmi. A vůbec mu to nedovolit. Dobrá, promiň.